Dvořákův komorní sbor z Kralup nad Vltavou koncertoval 6. března v parlamentu České republiky. Pod vedením sbormistra pana Romana Michálka působí sbor v Kralupech nad Vltavou téměř 6 let. Má kolem 30 členů z Kralup a okolí. Členské složení sboru se za dobu své existence poněkud obměnilo, ale jádro stálých zpěváků zůstalo. Koncertují v celém regionu i mimo něj. Na dnešní vystoupení v parlamentu České republiky přijali členové Dvořákova komorního sboru pozvání od poslankyně paní Fialové v rámci Mezinárodního dne žen. Do programu byly zařazeny skladby různých žánrů. A to jak z domova, tak i ze světa. Nechyběly ani klasické skladby Wolfganga Amadea Mozarta a Antonína Dvořáka. Zazněly i lidové písně cizích národů a lidové písně z českých luhů a hájů. Velice se líbil černošský spirituál a hlavně české lidové, Zelení hájové, Bude večer a Haty svatej Vavřenečku. V parlamentu České republiky vystoupil Dvořákův komorní sbor jako první. Po něm následovala vystoupení různých pěveckých sborů a dalších souborů z Čech a Moravy. Dvořákův komorní sbor sklidil velký úspěch. Přítomní posluchači si vyžádali přídavek a členové pěveckého sboru odcházeli ze sálu za bouřlivého potlesku.